U nejnovější epizody Dloubáku vás vítá Daniel Konečný a společně se mnou jsou tu i Viktor Freisinger, novinář a expert na Arsenal, a společně s ním i Filip Rydval, asistent druholigové Opavě. Ahoj kluci. Ahoj Dané, děkujeme za pozvání. Představil jsem vás takhle správně, nebo jak vy byste se sami představili? No, mě teda hrozně lichotí to představení toho, že jsem expert na Arsenal, protože jsem si jako malej říkal, že byl můj sen, abych tam jednou hrál nebo o tom klubu mohl mluvit v televizi. Ale co se týče toho označení novináře, tam bych to úplně neřekl takhle přesně, protože já když jsem i třeba nastupoval do pozice Kanál Plus Sport jako junior redaktor, tak jsem si říkal, že jestli jednou budu mít tu možnost předávat lidem nějaký to know-how z toho fotbalu, že bych spíš naopak jim chtěl přiblížit ten fotbal z druhé stránky, to přesně, co se mi třeba moc na té novinářské práci nelíbí, ale věřím, že se k tomu i můžeme třeba dostat v průběhu našeho natáčení. A ty, Fílo, seš spokojený s tím být označený jako asistent? Tak je to podsta, ne? Být asistent trenéra v druhé lize. Je není nás, není nás tolik. Ale ještě bych doplnil, že tady samozřejmě s klukama v realizáku máme mnohem víc funkcí, takže se i věnuju kondiční stránce a samozřejmě videoanalýze, která zabere hodně, hodně, hodně času. Samozřejmě no, ještě někdy vlastně spolupracujeme s Vikim i na Kanál Plus, i když teď už míň, ale pořád jo. No, abychom se vůbec dostali k tomu, co teď děláte, tak jak jste se k tomu dostali vy sami, Viki? Třeba jak ty ses dostal k tomu, že děláš na Kanál Plus? Ale to je velmi, velmi zajímavý příběh, protože mně se, myslím, nějakých 2,5 roku dozadu stalo hodně jako, nechci říct ošklivé zranění, ale takové jedinečné zranění. Mně se zlomila kost na pravém palci, podstoupil jsem pár operací a v jednu dobu jsme se setkali v posilovně se zraněným Karlem Tvarohem, který v tu dobu měl zlomenou nohu. A on nějak jako dostal od těch lidí, kteří o tom projektu rozhodovali, dostal trošku jako laso, že by s ním chtěli počítat, a měl za úkol si vybrat 3 mladé, nadějné, dejme tomu kluky, kteří nějak mají rádi fotbal, i přesto, že nebyli předtím vůbec políbení novinařinou, právě jako do toho týmu, tak on mě oslovil a já jsem mu říkal, že vůbec jako nevím, protože tomu fotbalu se chci věnovat, že už jsem jako byl na pomezí té šance se dostat do profesionálního fotbalu. Ale pak jsem musel bohužel na 3. operaci a v ten moment jsem si řekl, že už je potřeba myslet i trošku jinak. Kdyby to náhodou celé nevyšlo, tak jsem na to Kájovi kývnul a nastoupil jsem jako junior redaktor do Kanál Plus Sport. Já jsem možná zapomněl zmínit, někteří vás nemusí znát, vy jste oba dva ročník 2002, oba dva jste odchovanci Sparty. Fílo, ty jsi nastupoval poměrně už i pravidelně v druhé lize v Táborsku, tak jak se stalo, že najednou jste byl asistent trenéra? Takže mě se vlastně stalo podobně, ne podobný, ale velký zranění taky, když jsem byl na rok a půl mimo se zádama s meziobratlovýma plotínkama a vlastně vrátil jsem se zpátky do druholigového fotbalu, kde hrál jsem vlastně podzim i nějaký 3 zápasy na jaře, mám pocit, roku 21. A potom už jsem se rozhodoval vlastně, jestli chci tomu fotbalu se dál věnovat, nebo jestli se radši pošetřím to tělo a budu se mu věnovat jenom jako hobby, anebo vlastně po té trenérské činnosti, protože jsem si už vlastně dodělal B licenci a věděl jsem, že budu chtít jít dál na A licenci. Tam se mi povedlo vlastně dostat, takže i to přispělo k tomu, že jsem s tím fotbalem skončil a vlastně na ten popud, že jsem skončil, mě i oslovil Viki, že by hledali vlastně ještě jednoho člena do týmu k ním na Kanál Plus, do té analytické sekce, tak jsem se sešel s Kájou Tvarohem a vlastně i to vyšlo. No a k té trenérské činnosti jsem se dostal až potom. Popište tu analytickou vlastně sekci na Kanálu Plus nějak blíž. Když jste tam spolu působili, co bylo třeba ze začátku nejtěžší, nebo co vám nejvíc pomáhalo do toho, že vůbec že vám ta práce šla? Tak já si myslím, když můžu mluvit za oba dva, tak určitě ty zkušenosti z té naší mládežnické jako cesty tou Spartou, protože já si myslím, že ve Spartě ve většině případů působí fakt chytří hráči i chytří trenéři a ty zkušenosti, které jsme nabrali jenom tím pozorováním, tou změnou třeba nějakých taktických pokynů trenérů v průběhu těch let, tak nám v tomhle tom jako hrozně pomáhají. Tím chci říct, že my jak máme ten prostor, že jsme se to naučili v průběhu té naší kariéry, sice mládežnický, ale máme oba dva jako zkušenosti, bych si dovolil říct, toho mládežnického docela velký. Třeba jsme spolu byli na reprezentačním srazu U14, kde jsme potkali poprvé, jako, kde jsme vlastně poprvé čelili té realitě, vlastně, jo, že tady jsou daleko lepší hráči, že ten evropský styl je úplně jinde. Ale vlastně začínali jsme tady to, já když tomu řeknu, oddělení úplně od začátku, jak Fílo. Jako tady nebylo nic předtím, tady
naši, nebo takhle, koupilo se do této společnosti jako systém elektronické tušky Piero. Vlastně s tím, co jsme my začali, tak bylo nejdřív se naučit ten systém, ten software. A to si myslím, že bylo jako ze začátku daleko těžší. Dobře nakreslit ty efekty, dodat je tam v dobrý čas. Vlastně vůbec i si říct, protože jedna věc, vybrat tu herní situaci a druhá věc je ještě dobře nakreslit, protože ten divák to uslyší od toho experta, ale zároveň se na to kouká. A mělo by to spolu souviset, aby to bylo jedna ku jedný. Ale pak postupem času, když samozřejmě ten fotbal sleduješ díl a díl a máš možnost s tím pracovat každý víkend, potom jsme začali dělat i různá videa, takže jsme s tím měli možnost pracovat i přes týden, tak ono logicky se to zlepšuje časem. Já si dovolím říct, že teď jsme už na nějakém bodu, že jsme to někam posunuli a že teďka ty posuny už jsou jako menší. A takže to jako jedeme detail po detailu, ale zároveň si furt kladu na srdce, nebo když to tady s klukama spolupracujeme, tak tyto Piero, jak se to nazývá, musíš hlavně dělat pro, ať se nikdo na mě nezlobí, pro obyčejné diváky. Není to trenérské Piero. Mělo by se to zalíbit jakoby tý široký sekci těch fanoušků, aby to pochopilo fakt i třeba návštěvník v hospodě, ale zároveň, aby si k tomu našel svý nějaký jako větší odborník fotbalu. Takže to byla taková postupná cesta, při které se stále učíme a stále jako hledáme ty prvky a možnosti, jak to dál posunout a vlastně vytěžit z toho to maximum. Když to postupně nějak jako uvidíte, ty analýzy, ty rozbory, tak oni se budou dost slyšet. Jednou to bude dost jako dopodrobná, kdy to dá třeba nějakému tomu trenérovi nebo velkému odborníkovi na fotbal. Ale většina z nich, přesně jak říkal Vicky, když se snažíme vlastně edukovat a nějak vzdělat tu širokou fotbalovou veřejnost, aby pochopili, o čem vlastně reálně ten fotbal je. A já se ještě vrátím zpátky k začátku té otázky, kde Vicky začal s tou Spartou. Když sedíte na videu a hodnotí vám tam pan Hřebík, pan Holoubek, pan Havlíček, tak je to jako velký rozbor, hodně do hloubky. A hodně se toho naučíte a to byl vlastně ten základ, proč to můžeme dělat teď. Jak vůbec tady ty video rozbory fungovaly na Spartě v té mládeži? Že se k tomu vůbec, že vás rozebíral i třeba trenér Hřebík, který byl šéf trenérem té mládeže? Jo, tak občas jsem přichomítnul k nám, když jsme dělali rozbory, tak nejhlubší a největší měl pan Kopáňko. Podepisu. A tam jsme strávili třeba dvě a půl, tři hodiny, když jsme to fakt jako probíhali. Bylo to dost dlouhý a náročný na pozornost. A občas se k nám přidal pan Hřebík, když bylo třeba po velkém zápase a rozebíralo se, aby i svoje know-how předal s nám. Ale komu jako já bych fakt chtěl být vděčnej a Filip to jméno zmiňoval, to je pan Havlíček, trenér Havlíček, který fakt ty rozbory měl, každý trenér v té Spartě měl ty rozbory postavené trošku jinak, jo, někdo se věnoval víc třeba těm individualitám, někdo se fakt věnoval víc jenom tomu zápalu pro hru, že byl schopný tam jednomu hráči najít pět situací, kdy se nevrátil, já si myslím, že všechno je dobře, ale zrovna u pana Havlíčka, my jsme ho měli zrovna v kategorii U17, a bylo to už ten půl rok blíž ke kategorii U19, když už se z vás pomalu jakoby stávají lehce fotbalisti, už to není jenom ten dorostenecký fotbal, jako hurá, jdeme hrát fotbal, běháme po celém hřišti. A ten, u něj jsme třeba hráli, co jsem nikdy nezažil, do útoku tříčlená obrana, do obrany, když jsme neměli mít zase ve čtyřech. A začal nás vlastně vzdělávat trošku jinak ten fotbal, jo? Ukázal nám ho zase z jiný perspektivy a mně se u něj líbilo jednu věc, kterou bych chtěl jako v budoucnu praktikovat, že on vlastně bral ten tým jako složku a z každého z nás chtěl tomu týmu předat to nejlepší. Že už nás nebral jako celek po celku, ale věděl, že třeba Adam Karabec neumí bránit, ale byl jako fakt odskočený tím jeho fotbalovým myšlením a práci s míčem, tak mu dal volnou roli do útoku. A vlastně někdy si seskakoval na pozici defenzivního záložníka, někdy držel šířku na levé lajně. Jo? A že prostě z každého z nás, my s Filipem jsme jaký nebyli nějaký technici, ale zase jsme jako naučil nás rozehrávat, mě naučil jako hrát víc fotbal a z každého z nás dokázal vytěžit to maximum, aby to bylo ve prospěch ten tým. A tak já si myslím, že by měl fungovat správný tým, protože logicky se pak z toho ukážou a vykrystalizují i ty individuality. Když dáte to nejlepší ze sebe týmu, ten tým vám to vrátí. Stalo se vám někdy, že vás trenér vyloženě seřval před týmem nebo ukázal na videu něco, kde jste byli vyloženě za blbce? No, tím, že jsme oba dva zodpovědní hráči, tak já si nemyslím, že nás někdy úplně jako těžce seřval,
ale samozřejmě byly momenty, já si třeba pamatuju, my jsme na začátku kategorie do 19 let, byl to už ten druhý rok, jak už začalo období covidu, tak jsme hráli přípravný zápas s Duklou a sice jsme ho vyhráli 3-1, ale pan Kopáňko nás držel 3 hodiny v DVD, tam už nebyl Filip a tam jako jsme dostali všichni. Jo, takže ono jako, ale zase co to musíš naučit přijmout, protože jenom tak se zlepšuješ. Já si přesně nevybavím, že by mě nějak pokáral, nebo tak samozřejmě vždycky se najde nějaký klip, kde neuděláte něco správně a vytkne vám něco, ale že bych udělal nějakou fatální chybu, řekněme, že bych se nevrátil, nebo že bych něco dopustil, to ne, spíš ty taktické stránky. A to video probíhalo teda vždycky jenom po zápasech, někdy se to neměli třeba po tréninzích, jak někde jako je vidět třeba v zahraničí, v těch velkých klubech to se vlastně s těmi hráči pracuje i více individuálně, tak u vás to probíhalo jenom jako vždycky celý tým a vždycky po zápase. Jo, v té době ještě nebyly tolik rozšířený různý VA nebo panorysy, takže nebyla možnost natáčet na tréninku, byly klasické kamery, takže se natáčely opravdu jen zápasy a ty se rozebíraly. Samozřejmě i teď my v druhé lize už máme možnosti lepší, než byly dřív, takže i ty tréninky si rozebíráme, ale dřív to nebylo možné. Já tě teda doplním, když už jsi si zvolil tu možnost jít tou cestou chlapského fotbalu, když jsi odešel do Táborska, tak mi teda už v té kategorii do 19 let, když jsme hlavně měli soustředění v Třeboni, tak pan Kopáčko se vyžíval i teda v těch tréninkách. A kolikrát ten program byl takový, že my jsme vlastně otrénovali ten dopolední trénink a pak předtím odpoledním jsme se fakt sešli třeba hodinu a půl před začátkem tréninku v místnosti, kde bylo plátno, DVD a fakt nám tam ukazoval i ten trénink. Většinou to teda byly fakt ty týmové věci, když jsme třeba nacvičovali přechod, třeba rozehrávku, jo, a tam jsme taky byli schopni být třeba přes 60 minut i více. A tam právě i třeba, když na tom soustředění navštívil pan trenér Hřebík, tak si často bral slovo a opravdu on byl schopný pak s náma mluvit třeba 30 minut, že jsme kolikrát i ten trénink začali později. Ale zase myslel to s náma dobře a chtěl nám předat ty zkušenosti, takže ať se to někomu nemuselo líbit, tak prostě se jako si vyseděl, jako si to a šel si trénovat. Tam jenom u toho fakt občas už bylo problém být soustředěný v té hlavě, jo, protože logicky ta pozornost už pak upadá. A ono let, kdy ty nejlepší věci třeba se řeknou až ke konci, ale já už to pak začal, když už jsme byli starší v tom starším dorostu Sparty i na těch tréninkách. My jsme to tady tak naťukli, vy jste byli asi v té nejlepší akademii v zemi, v té spartianské. Jaké to je vyrůstat ve Spartě? Tak samozřejmě nádherný, tak je to nejlepší a nejúspěšnější klub historie. A i ta akademie měla svou kvalitu a musím říct, že být pod panem Hřebíkem, který má určitou vizi, je to obrovský vizionář a vedl to, musím říct, fantasticky z mýho pohledu. Tak byla jenom čest a byli tam v té době opravdu jen ti nejlepší a ti nejlepší hráči a i trenéři. Takže myslím si, že jsme chytli ideální dobu na to a bude těžký ho nahradit, ale věřím, že pan Lavička teď bude dělat taky dobrou práci a bude spartianská akademie ještě a ještě úspěšnější. A ti to zase řeknu z toho většího kontextu. Já jsem měl tu možnost tam začít už od náboru. Klidně si jako oba dva můžete tipnout. Já si myslím, že i to druhý jméno budete znát, ale přímo takhle, teď jsem bohužel si odpověděl na tu otázku, ale od toho náboru v 5 letech jsme zůstali dva, kteří vlastně měli tu možnost jít do Bčka, přestože jsem byl zraněný. Nebyla už to ta kategorie U19, ale Filip asi bude vědět to jméno, tak zkusím tebe, Dané, jestli si dokážeš tipnout. 2002 Spartan, kdo by to tak mohl být teďka hraje. Martin Suchomal, jenom napadlo. A tím chci jenom říct, že to fakt to prostředí bylo odmala konkurenční. Jo? Odmala konkurenční, odmala vlastně, já jsem si vybudoval v sobě doteď jako vysoký očekávání na to, co dělám. Já si myslím, že je to dobře, ale to spartianství, ať už se o tom bavím jako fakt s hodně lidma, tak ono je to i hrozně těžký popsat jako ten pocit. Je to něco, co mě osobně vybudovalo do konce života. Jo, je to, jak fakt bych řekl, takový to velký očekávání a toho, že cokoliv, co člověk jde dělat, tak chce vyhrát. Samozřejmě ten způsob je něco, jak když teďka se bavíme o těch akademiích, nějakým stylem, nějakým, který je nám vlastní,
ale ve finále chceme vyhrát. A my jako i ty zápasy, co jsme třeba prohráli někdy, a nebylo to po našem špatném výkonu, tak stejně já jsem byl po každém zápase, já jsem se tam bál třeba přijít druhý den, protože jsem věděl, že můžeme za to něco schytat, jo? Protože jsme prostě prohráli, jsme Sparta, chceme vítězit. A jako ty pocity jít do těch zápasů proti Slavii, to je něco tak nepopsatelného, že fakt jako o tom i se bojím mluvit, že bych to nedokázal moc lidem sdělit, ale zase naopak ty pocity po těch vyhraných derby, ten pocit, že jdete do každého souboje s tím, že chcete vyhrát, ne ani, že musíte, ale že chcete vyhrát, že jste připraveni jako obětovat pro ten klub pomalu svoje zdraví, tak mě vybudovali, že přesně si to beru teď do té práce, co dělám. Jo? Že tady třeba, jak může se říct, že jsem mladý, jako že tady mám možnost, že tady je třeba Fíla, s kterým to dělám, že tady není jako u mě třeba někdo, kdo by mě posouval, ale to je naopak. Ty se posouváš sám a sám si vlastně dáváš tu zpětnou vazbu. To je ta druhá věc, protože každý trénink, špatný odskočení, nekontrola prostoru a už ten trenér jako byl schopný ti to říct. A to ti není příjemný přece při přihrávkovém cvičení, který trvá 2x5 minut, dostat 20x, jakože Vicky, proč si nekontroluješ prostor, dej si ten dotek dopředu. Takže právě i na ty jejich poznatky ty se musíš naučit i hned reagovat a i hned to jako zlepšovat. Tak já na to ještě navážu, abych ti odpověděl na tu otázku. Tak je to obrovská jako disciplína, která nás doprovázela celou tou dobou. Protože to nás vlastně Sparta naučila, že tam se fakt jako musí obětovat všechno. Ten znak na tom prstíčku, to je svatý prostě a na tom hřišti se musí vždycky odevzat všechno a na každém tréninku se musí koncentrovat na každou vteřinu. Samozřejmě srandičky můžou být po tréninku, jasný, ale ten maximální fokus na ten trénink a i spojený s tou konkurencí okolo, to bylo vlastně to gro té akademie. A jak říkala, já ho budu jmenovat ještě jednou, pan Hřebík, jak nabírali hráče, a myslím si, že se mu to vydařilo tohle slovo. Spartan musí mít správný charakter. A jakmile ten hráč bude mít charakter, my ho fotbal naučíme. Ale ten charakter opravdu bylo to gro. A hlavně to je ta jediná cesta, jak se ty zlepšíš. To, co ta Sparta po tobě vyžaduje, tak to znamená, my tě takhle zlepšíme. A je taky na každém, hele, někdo to nezvládne. Jako přišlo nám tam spousta kluků po těch 15 letech, co jsem tam byl, kteří třeba byli šikovní, ale prostě nedali to v hlavě. Nedali ten tlak, nedali ten nátlak. Často ti trenéři to třeba dělávali i schválně, že toho hráče fakt na to chtěli připravit, protože věděli, že za 2 roky to bude ještě na něj jako 100x těžší to. Ten tlak, že budou na tebe chodit jiní lidi, kolikrát, že se řeklo, hele, přišel tady scout odněkať, taky jsem si zažil, jakože když jsem byl mladší, že mě to lehce svazovalo. Ale fakt ta Sparta jakoby dala, musíš ze sebe dát to nejlepší, musíš se tomu klubu podřídit, pak se ti to vrátí a pak se v ten moment můžeš jedině zlepšit a dostat se blíž a blíž tomu tvýmu snu. A ten sen si myslím, že pro všechny tam je stejný a to je si jednou zahrát na tý svatý letní v tom dresu rudým. Jak jste o tom mluvili, to, že tam ta tvrdá konkurence, to podle mě vnímal každý, i já jako spoluhráč. Není pak těžký si ale vytvořit dobrou partu v kabině? Není tam furt taková jako nevraživost mezi hráčema? Já bych řekl, že je to naopak. Třeba naopak ji dokážeš vytvořit, když tam máš 15 hladových vlčáků, kteří si jdou za stejným cílem a mají chuť pracovat, tak si myslím, že tu partu vytvoříš. A jestli zrovna jeden zápas nebudeš hrát na úkor tady spoluhráče, který víš, že je na podobný úrovni jako ty, jenom hold, že si mu třeba v týdnu povedli víc tréninky, nebo zrovna chtěl trenér nějak rotovat sestavu, tak to nějak zkousneš. Ale tím, že tam bylo opravdu hodně vyrovnanosti a ten level té práce byl tak jako vysoko, tak to vytvořilo, si myslím, i Vicky tě může potvrdit, vytvořil velmi dobrou partu, kterou jsme vlastně od nějakých U16 měli. Jo, já jsem jako fakt právě v tom mým cestě s partou nezažil jako špatnou partu, když se takhle ptal, tak já nad tím přemýšlel. Ale naopak, já si myslím, že hlavně když jsme byli třeba v té U17 a fakt jako tam, ale jako je to i zajímavý, protože třeba tak byl tam Václav Sejk, byl tam Filip Gedeon, jako Marty Suchomel, my, Fíla, jako i Adam Karabec, jo, jako dost kluků, ze kterých často jako to ego vyzařovalo. Ale já si myslím, že ty jako fotbalista, aby ses prosadil, ty to trošku mít musíš, jasně, ale nějakým způsobem se nám podařilo to do té kabiny to tolik nepřenášet. Hele, a my kolikrát i díky té dobré partě, takový podělní trédiky, když jsme hráli třeba poziční hru nebo fotbal na menší branky, my jsme byli schopni se zhádat na tom hřišti
ale pak jsme druhý den zase přišli a začali jsme se smát jako před tréninkem nějakým blbostem, který nám dělali v době 16 let radost. Jo. Takže naopak ta naše dobrá parta nás posilovala tak, že ty tréninky měly kvalitu, že jsme tam byli jakoby připravení sami sobě si vytvářet to konkurenční prostředí, který je zásadní k tomu, aby jsme se navzájem posouvali. No, když jsem mluvil o tom Vaškovi Sejkovi, tak pokud si vzpomínám, tak ty jsi na těch fotkách, kdy on dal to, ten gol v derby, vzal si to slavný tričko. Jak se pak třeba koukáš na ty zprávy o tom, že by ho chtěla Slávě a vlastně z vás tady vyzařuje ta hrdost na to být Spartan, tak jak se jako pak ty koukáš na tyhle zprávy, kdy zrovna Vašek Sejk by pak mohl jít třeba do Slávě? No, já si myslím, že u tohohle by lidi, já se na to koukám, takže já Sejkyho jakoby znám, vím, že to je velký Spartan. A já mu vždycky přeju to nejlepší a budu mu to přát celou jeho kariéru, aby si splnil ty svoje sny a dostal se kam tam chce, protože o jeho potenciálu on ho má a už je na něm, jak ho využije a jak se bude chovat. Co se týče tohodle, já ti na to řeknu jediný. Občas možná ty lidi, jako já na to nemám žádný názor a občas prostě možná u tebe jako fotbalisty vyhraje ve finále to, že se chceš posouvat a když necítíš možná v nějakém prostředí, že to není podle tebe, tak chceš jít někam, kde tu třeba důvěru dostaneš, protože to je další jako z jedna těch věcí, co si myslím, že jsme oba s Filipem jako cítili na té Spartě od těch trenérů a to byla ta důvěra, která je hrozně důležitá v tom posunu toho fotbalisty, ale zrovna o tomhle tom, jakoby já si myslím, že to je věc jako Venci Sejka, jak se bude rozhodovat dál ve své kariéře a to je asi tak všechno, no, co bych tomu já řekl. Já si osobně myslím, že to nepůjde. Protože za prvé je to jako prcář, taky Spartan. A samozřejmě trošku mu to asi ustřelilo tu dobu v tom derby, ale byli jsme mladí, nemohl si domyslet to, co to může vyvolat. Ale on by se vlastně dostal do podobné situace, jako teď ve Spartě. Teď má před sebou dva útočníky, má tam Kuchtu a Latunjiho, ve Slávii by tam měl Chytila, měl by tam Jurečku, měl by tam Fandurena, měl by tam Tyžanyho a další hráči. Takže on by se vlastně z té situace nedostal, aby naopak by to ještě zhoršila. Takže já si myslím, že on nejde slušný klub na hostování, který si ho vezme a bude zase dávat góly. On si to vydřel a bude dál a ten bulldog v tom útoku pomůže každému týmu v lize. Jo, ale jinak jako Dané, fakt děkuju, protože tahle ta vzpomínka, tenhle zápas je jedna jako fakt z nejsilnějších za tu moji celou kariéru v té Spartě, protože my čistou náhodou snad by to Sejky odpustil, ale jsme tam metrem, jo. To se jenom můžete podívat, jak ten jakoby čas letí a co je schopný za 2-3 roky se dostat, ale my jsme jako jeli metrem na ten zápas s Filipem, jsme ten předtím jako si analyzovali každý ostat hráče Slávy, ještě jsme si šli sednout na tribunu na Strahově a fakt tenhle ten zápas jako byl absolutně jako neskutečný, ještě jsme dohrávali v 10 lidech a to kdybych měl video, tak ti ho někde pošlu a tam těch posledních 15 minut moc dobře, tam bys poznal, co tady o čem mluvíme, o tom spartanství. Jo, protože my jsme tam, ona existuje jedna fotka po tom hvězdu a to je fakt asi nejsilnější snad fotka, kterou z té Sparty mám, nebo která se uchovala. My jsme tady tu Strahovskou akademii dost vychválili. Napadá vás, ale v čem by se ještě mohla zlepšit? V čem má například rezervy? Ty si Vicky třeba teď nedávno byl i na Arsenalu, vlastně i v jejich tréninkovém centru, nebo teď Fílo, ty jsi trenér, tak třeba už se na to taky koukáš jinak. Napadá vás jako něco, v čem by se mohlo s těmi mladými hráči pracovat ještě lépe na Strahově? No, já mám tu jednu věc, ale kterou si myslím, že celkově v té České republice trošku ji dáváme dolů, jo? Že my se snažíme občas podle tabulek jako vytvořit ideálního hráče, ale spousta hráčů prostě na to nikdy nebude. A já si myslím, že z toho, a třeba teď tady dám po vzoru Unaje Emeryho, jo, co dokázal s Aston Villou, on fakt z průměrných hráčů vytvořil za rok nadprůměrné a z těch předtím typu Ollie Watkins, Leon Bailey, teďka to jsou jedny z hvězd aktuální sezóny Premier League. Jenom díky tomu, že s těma stránkama, ve kterých ten jejich potenciál šáhá fakt jako do neznáma, jako hodně vysoko, tak dobře pracoval. Samozřejmě je důležitý eliminovat ty slabé stránky, jestli neumím kopnout levou nohou, tak bych minimálně měl si být jistý, že když přijde odkop v zápase, že to podkopnu ten míč. Jo? To zase nechci tady říkat, že není potřeba umět kopat levou nohou a když pravou budeš hrát jako Messi. Ale myslím si, že možná ještě jako vyhodnocovat ten individuální přístup, aby z toho hráče vymačkali fakt jako to nejlepší, co z něj jde a zároveň eliminovali jako doteď ty slabé stránky. Já bych asi doplnil jenom jedno a to nějakou herní variabilitu v zápasech nebo i v tréninkách.
kdy já když si vlastně vzpomenu, no, vybavím si, tak my jsme hráli 4-4-2. A vlastně až v nějaký tý U17, kdy to pan Havlíček měl rád, tak jsme přešli na 3-4-3 nebo 3-5-2 a 4-3-3, kdy jsme zkoušeli vlastně i v závislosti na tom, jaký hráči jsme měli v sestavě, vyzkoušet nový rozestavení a nějak překvapit i soupeře. Takže to je asi takový jediný, nevím, jak to tam je teď, je už to dlouhá doba, co jsme vyšli z té akademie, ale vlastně nějaká ta variabilita by tam byla fajn, aby ti hráči byli připraveni na ten dospělý fotbal. Vy jste vlastně oba dva zmiňovali, že k té vaší velké kariérní změně vedlo v obou případech těžké zranění. Jste například rádi, že vy jste vlastně vyšli oba dva střední školu vlastně v pohodě, že cítili jste, jako, že to je pro vás něco, co vás uklidňuje? Jako dobře si představit, že byli asi spoluhráči, co s tím měli třeba i víc problémů. No, jako, ale já nevím, jako takhle, z toho gymnázium je jako důležitá ta nadstavba ještě a právě když pokračujeme v tom oboru fotbal, kde si myslím, že je samozřejmě důležitý se vzdělávat, ale jde to třeba jinak než ve vysoké škole, tak je to svým způsobem i štěstí, jo? Když tady třeba dám příklad Filipa, Filip si dělá trenérské licence a on to jakoby vzdělání nabírá, ale je schopen k tomu dělat to, co miluje a věnovat se tomu naplno, což je teďka práce jako asistenta v Opavě. Ale když bych já jakoby si řekl, že si dělat něco mimo fotbal a bylo by to třeba právničina, tak mi nezbývá nic jiného, abych šel na vysokou školu. Víš, jakože samozřejmě já jsem rád, že jsem vyšel gimpl a že jsem udělal maturitu, ale já si myslím, že to je nezbytný pro jakýhokoliv člověka, který jako pak chce, tak na ta maturita sice se říká, že to je jako, nebo podle mě to začíná být ten reálný vstup do života, jo? To spíš co následuje po té maturitě, než že by to bylo nějaké ukončení jako školy, tak bych spíš řekl, že to je jako tady máš a ukaž se, jak seš na tom. Ale jestli mě to nějak uklidňovalo, to nevím, protože to zranění jako ve mě zanechalo stopy doteď a asi to ještě nebude jako jen tak lehce se to vyřešit v mý hlavě, ale mě spíš jako uklidňuje, když k tomu dělám něco, čemu věřím, jako je tahle práce v Kanál Plus Sport a každý den prakticky cítím, že mě to baví, naplňuje, dávám tady nějakou přidanou hodnotu téhletý skupině lidí a všichni se společně posouváme. A když se ptal nějak na to zranění, tak já bych na ně zareagoval trošku jinak. Já si myslím, že mi to ve spoustě věcech pomohlo, ba naopak. A že jsem se mohl vlastně dívat i trochu dál, protože v té době byl ten fotbal fakt jenom všechno. Fakt všechno. A úplně jsme nehleděli na ostatní věci. A tím zraněním jsem si vlastně rozšířil spoustu obzorů po té trenérské stránce, což mi i pomohlo potom v té herní složce, což mě dost překvapilo, protože najednou zjistíte v tom tréninku třeba, proč se co dělá, jaký jsou tady intervaly odpočinku, co se dělá tohle z toho a jak mluvit s hráčem a další věci. Takže já jsem za to zranění rád a když to je nepříjemný samozřejmě, tak je to určitá cesta, která je. Ono se nenadarmo, že ho říká všechno zlý pro něco dobrý. Já Filipa doplním, určitě ono to jako úplně rozšíří jako obhled vlastně v tom životě, ukáže to reálnou stránku, ale možná fakt ten můj sen odmala byl tak silnej, že doteď mě jenom mrzí, že si to člověk nedostal tu šanci 100%, jenom tu šanci se prosadit. Já tady o sobě nechci mluvit, že bych jako třeba měl na to hrát ligový fotbal, to by všechno ukázal čas, ale možná ještě teď jako sám osobně nedokážu si říct vlastně ani uvědomit, kolik věcí pozitivních mi to dalo, víc než vzalo, jo. Ale přitom ta realita jako je úplně jiná a jsem za to hrozně vděčný, co teďka mám a že se můžu formulovat jako vlastně celý já jako Viktor Freisger v tom, co teďka dělám. A to mi hrozně připomíná ten fotbal, jo, protože každá ta situace jedna, ty vlastně tvoříš, jo? Jsi na hřišti, hraješ fotbal, samozřejmě máš danou nějakou taktiku, nějaký svoje základy, ale můžeš tvořit. A najednou teďka v tom, co my děláme, tak mně se to líbí, že taky můžu jako tvořit, jo? Že dávat nějakou přidanou hodnotu, že to je vlastně na mě to, co já poznám, tak většinou jakoby to pak s tím se pracuje. Věřím, že to hodně podobně i v té pozici jako asistenta trenéra v Opavě a tohle to mi ten fotbal hrozně připomíná a postupem času jako do toho začínám i dostávat ty hezký emoce, které samozřejmě v té mojí práci jako co se týče televizního vysílání nikdy nebudou, aniž možná když Arsenal vyhraje titul, tak budu skáchat, jako když jsme
porazili Slávy, ale je to trošku takový jako tichý, jo, protože furt něco budujete, co může, co je jako na díl, a to je ta jedna z těch věcí, že ten život fotbalisty, já teď už mě přijde, že se to jako snižuje, jo, že už se to ani na velký úrovni, možná 35 let, jestli už teďka je takový ten milník, že už pak jako je to těžký hrát, tak to, co my teď děláme teoreticky v tom fotbale mimo, jestli to bude trenérství nebo něco jako z toho ještě třetího pohledu, třeba fakt jako víc toho novináře nebo skauta, těch příležitostí je spousty, tak fakt může být třeba o 25 let prodlouženo a nebál bych se říct, že máme tu výhodu, že fakt jako začínáme od 20-21 let. Obecně, jak vás poslouchám, mám pocit, že to i sami tak vnímáte, že ten fotbal vám do toho života hodně pomohl i mimo to hřiště, vlastně, že vám dal jako dobrý návyky, dobrý mentální nastavení, je to tak? Jednoznačně a fakt jako, a je to i ta disciplína, kterou Filip zmiňoval. Jo, jako spoustu věcí nám ten fotbal dal. A já bych ještě chtěl říct jednu věc, která mě teď napadá, to je vytrvalost. Že v tom, co fakt jakoby děláme, může se stát, že budou lepší dny, může se stát, že budou nějaký horší dny, ale je to ta vytrvalost, disciplína, to zaujetí, to nadšení, které je jediný recept, jak pak jako dojít k něčemu nebo se aspoň přiblížit k tomu velkému snu, protože jako samozřejmě může být velký sen něco někdy dělat třeba v Arsenalu, ale těch krůčků k tomu, jako pak třeba náhodou se dostane se člověk po té své práci do profesionální fotbalu v České lize a je to skvělý, jo? Ale že to je fakt to, co nám dal ten fotbal, tak fakt jako zužitkováváme na 100% v tom našem životě aktuálně. No a my vlastně v tom fotbale pořád jsme, protože ta rutina je vlastně úplně stejná, jak v televizi, tak vlastně teď jako asistent trenéra, kdy vlastně celá ta příprava jde k tomu vrcholu víkendovýmu, ať už k vysílání nebo k fotbalu, takže ono to se v tom životě toho moc nepíjilo. A je to pořád stejný. A myslím, že je superový. Naprosto se užívám. Přesně tak. A já bych jakoby řekl, že i toho času mám snad mít, kdybych teď hrál fotbal. Jako toho volnějšího času, že to fakt zabere spoustu času a musí člověk to fakt mít rád, protože já už bych ani nenazýval, že to je oběť. Je to prostě každá práce, každá role má svůj úděl. Ale je to skvělý, že ty třeba v pondělí, v úterý přichází rozbor zápasu v DVD místnosti, sice trošku jinak, ale zase je tam to zhodnocení a už preview k tomu víkendovému, takže ono to velmi, velmi kopíruje ten život toho hráče. No, k tomu jsem se chtěl dostat. Filo, jak se vlastně stalo, že ty už teď v 21 seš asistentem trenéra v druholigovém týmu, většinou ti mladí trenéři začínají od přípravek, trvá jim dlouho, než se vykopou nahoru. Jak se stalo, že ty už teď rovnou seš u profesionálního manšaftu? Tak já bych nějak začal ještě tou trenérskou kariérou, protože já jsem vlastně, když jsem si zranil ty záda, tak jsem začínal pomáhat na Spartě s U9, kdy tam vlastně byl bývalý trenér můj, který jsme měli v U14, tak jsem mu pomáhal chvilku s Prděchama. Pak jsem přešel vlastně do Tábora, kde jsem odehrál tu sezónu a během ní jsem měl na starosti U15. Takže já už jsem vlastně během té fotbalové kariéry i trénoval a vlastně byla to taková logická návaznost na toho hráče, když jsem potom s tím skončil. A ještě abych odpověděl, jak jsem se dostal s tém, tak vlastně přišel jsem s hlavním trenérem Mílou Broškem, který mě v Táboře trénoval, když jsem byl hráč. A sedli jsme si lidsky, říkali, že je suprovej, a vyzkoušeli jsme si vlastně to 2 týdny v Istanbulu, kdy mě oslovil, jestli bych mu nešel pomoct s trénováním jedné nigerijské akademie, která je v Turecku. A tak jsme si zkoušeli, rozdělili jsme si role a zjistili jsme, že nám to vlastně funguje. Takže jsem moc rád, že mě oslovil, když nabídku jsem do Opavy. A je to neskutečný. A jak říkáš, je to vlastně sen, protože takhle v mladém věku se dostat do profesionálního fotbalu jako trenér je nevídaný ještě u nás v Česku. A je to velký štěstí, ale na druhou stranu šel jsem si pro to a trošku se mi to i vrátilo, doufám, do tu práci, kterou jsem tomu dával. Jak bys třeba právě
se na, jak jsi na to třeba ty osobně připravoval? Jako koukal si, já si pamatuju, že nám David Oulehla říkal, že vidí za víkend 8 fotbalových zápasů, tak měl jsi to ty stejně si furt koukal na fotbal, četl si knížky, nebo jak jsi osobně vzdělával? Jo, tak hlavní trenérská licence, to vám taky ukáže spoustu věcí a samozřejmě ty fotbaly. To je fotbal, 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 nakoukávat to, načítat různé články. Když si můžu doporučit The Athletic, je fantastický na tohle sto, s ohledem třeba na Premier League. A YouTube, tam je spousta věcí. Takže když se do toho fakt dostanete do hloubky, tak najdete miliardu možností, jak se vzdělávat a různě rozepisovat si tréninky, různý cvičení. Je tam spousta aspektů té trenérské činnosti, nebo i ta videoanalýza, která zabere spoustu času. Když si zkusíte rozebrat tady jeden zápas, tak to máte na celý den za vystavené. No, jsem se tě chtěl právě zeptat, co všechno ta tvoje práce obnáší. Ty jsi, tebe sám, váš klubový web píše jako videoanalytika a asistenta trenéra. Ty jsi sám na začátku zmiňoval, že každý toho děláte trošku víc v Opavě. Tak co přesně všechno děláš ty? Tak mám na starosti jako kondiční trenér vlastně většinu rozcviček a posiloven, který děláme, plus teda z pozice asistenta trenéra mám úplnou volnost, kterou mi trenér dal a můžu se věnovat vlastně čemukoliv, co uvidím, jak v zápase, tak v tréninku, vlastně, aby jsme se drželi nějaký trenérový vize, kterou on má a aby jsme tam vlastně drželi ty hráče v té jeho koncepci, jak on chce hrát, takže v tomhle mám volnost a do třetice je ta videoanalýza, která vlastně zabere čas hlavně po zápase, kdy to děláme a samozřejmě potom načítám i soupeře nebo jezdím po soupeřích, když je možnost i živě, abych je viděl. A tam se rozebírají třeba 3 zápasy zpětně, abychom mohli reagovat na jejich slabiny a jak přizpůsobit naší hru jejím slabinám, aby jsme byli úspěšní proti nim. Takže je toho dost, ale nemůžu si stěžovat. S tebou je teď v realizačním týmu i Martin Vaňák, legenda fotbalová, tak jaké to je být vlastně pracovně takhle spjatý s takovými osobnostmi? Jak tě to jako obohacuje jako hráče, jako trenéra, jako po fotbalové stránce i po té lidské? Ohromně inspirativní, protože má spoustu zkušeností z minulosti z velkých klubů a z velkých úspěchů. Takže když mluví nebo něco vypráví, tak v tom slyšíte ten úspěch, je to jako blbý říct, ale ono to fakt z něj vyzařuje. On sem přišel, aby vyhrával, aby postupoval a aby každý den ten hráč odevzdal to maximum, co on chce. On má ten standard hodně, hodně vysoko a musím říct, že to byl takový příval nový energie sem k nám do kabiny a jsem moc rád, že ho tady máme. Jak jsme to už zmiňovali, to by 21, přitom jsem koukal, vy máte 5. nejstarší kádr v té druhé lize. Zažil jsem i já vlastně, že někteří trenéři mají problém s tím vybudovat si autoritu u starších hráčů v kabině. Je to problém i pro tebe, nebo jak ty se s tím vyrovnáváš? Musíte si to postupně vybudovat, ale s tím, že já mám spíš s hráčema vztah na přátelský úrovni, kde si tykáme i navzájem, protože nemůžu tady Davidovi Vaničkovi říct, co by mi vykal tady frajer, který má odehráno v Hart a v Puškař Akademie a v Olomouci v Teplicích kolik ligových zápasů, tak nemůžu těm klukům říkat, aby dělali tohle nebo tohle. Takže je to spíš na přátelské úrovně a já si myslím, že to berou ode mě, když jim poradím, protože vědí, že je to může ještě zlepšit i v tom jejich věku a zlepšovat se může každý hráč, ať po taktický úrovni nebo i technický. Takže není to snadný vystoupit před tou kabinou, protože, jak říkáš, je tam spousta zkušených hráčů, kteří už si něčím prošli, mají nějaký svůj názor, ale postupně se to dá vybudovat a musím říct, že kluci mě vzali suprově a mám s nimi parádní vztah. Vicky, ty kromě Kanálu Plus máš teď ještě podcast s Dominikem Rodingrem. Jak jste se vůbec dali takhle dohromady? Tak my jsme se dali dohromady taky právě díky tomu zranění, což beru možná jako jednu z bonusových věcí toho zranění. A
My jsme měli už spolu jako fajn vztah předtím, než se z toho vztahu stal. Takhle, on to byl můj agent, ještě když působil ve společnosti Global Sport u pana Zíky. A pak jsme měli vztah jako hráč trenér. Tak i ten náš jako osobní vztah se dál posouval. A on mě jednoho dne od té doby, co jsem už začal trošku se pohybovat v těch médiích, tak mi řekl, že by rád znovu rozjel tenhle podcast, ale že jeho bývalý parťák David Rozlivek je vázaný smlouvou se Slavií, že už nemůže vystupovat jako v médiích. Já jsem mu říkal, hele, proč ne, může to být sranda. A první půl rok to bylo takový, jako, že jsme si říkali, jak to jako chceme povzníst a tak dále. Ale nevím ani, co se změnilo, ale musím říct, že za tenhle ten nějaký 3-4 měsíce se z toho udělalo něco, co už jako má docela dosah, musím říct. A mě teda, já jsem hrozně rád za to, že Dominik je takový, jaký je při těch natáčeních, protože díky té jeho osobnosti a povaze fakt se tam ty hosti u nás cítějí hodně dobře. A mě třeba kolik i lidí třeba z práce si dělá srandu, že třeba tolik nemluvím u těch jako hlavních dílů. A já mě to vždycky říkám, ale proč bych já měl být ta hvězda? Domino má fakt jako neskutečný dar z nich dostávat věci, aby oni se cítili dobře. A já jsem si třeba zjistil, že mě víc baví, i než třeba takhle ty velký díly, tak být za oponou a řešit trošku zase ty jiné věci. Jo? Trošku to fungování podcastu, nejenom jako to, co vidí diváci nebo posluchači, ale to, aby ten podcast byl zdravý a fungoval i třeba finančně, aby fungoval, jakoby, co se týče domluvy s naším jako parťákem a studio u kluků, kterých právě nahráváme tenhle ten podcast. A fakt máme docela velký plány pro další rok 2024, tak už jsem zvědavý, jak dopadne tyhle ty první měsíce, aby jsme to pak mohli spustit. No ale tebe hlavně všichni, kteří tě znají, tak tě znají asi hlavně z Kanal Plus Sport. Co byl pro tebe tím největší zážitek? Ten rozhovor, který jsi dělal se stoperem Arsenalu Gabrielem, nebo to, že jsi viděl severolondýnské derby na vlastní oči mezi fanoušky, co ti zůstalo nejvíc v srdci? Nejvíc v srdci na lehce dát rozhovor s Gabrielem bylo, když jsem si prožil poprvé bez mobilu, bez natáčení mobilu, hymnu North London Forever na tribuně Emirates Stadium, protože já se fakt odmala jsem velikácký fanoušek Arsenalu, já jsem si dal, třeba to, ta přezdívka Vic se dal začala to, že my jsme podle mě jeli z nějakého zápasu, já jsem si po vzoru Spencera FC, což byl youtuber z Anglie, udělal prostě přezdívku Vic se dal FC, ale jako z toho fakt mýho prožitku, tak bylo, když jsem mohl zpívat tu hymnu, protože jsem se koukal doprava, doleva a tam jsem cítil fakt to sepětí té arsenalské komunity, mě teda jsem urojil pár slzy. Ale to bylo hrozně silný pro mě a ono to právě bylo den poté, co jsem udělal ten rozhovor s Gabrielem. Takže možná se to podepsalo i na tom, ale abych se přiznal, tak ten rozhovor s Gabrielem to bylo pro mě hodně silný a já jsem si říkal, že se jako nedokážu představit ten pocit, že jsem tak proti němu na 2 metry sednu v té tréninkové hale Arsenalu a budu s ním mít 15 minut na to, tak s ním udělat jako profi rozhovor. A já jsem s toho měl jako pomalu, já jsem si říkal, že bych byl ale mnohem jako, na mě záleželo víc na tom výkonu fakt jako novinářském, jak jsem představil jako novinář, tak tohle to je už novinářská práce, než na tom, aby jako jsem si to fakt užil jako fanoušek, na mě to uteklo hnedka tak, jako to bylo, že byl konec po rozhovoru. Ještě tam byl u toho překladatel, takže Gabriel mluvil portugalsky, tak já jsem si už jako možná i měl ten prostor zase připravit tu další otázku, protože Gabriel mluví 30 sekund a ten překladatel vám odpovídá 10 sekund, aby to bylo rychlý, jo, takže ono z toho není moc co poznat, ale tady to jsem bral jako velikánskou motivaci, že mě vlastně moji jako starší kolegové dali tu důvěru dělat ten rozhovor přímo v Arsenalu, přímo vlastně ve vnitru toho klubu, protože tam se jen tak normální smrtelník nedostane do tréninkového centru Arsenalu. A mě to nabilo jako strašně moc pozitivní energie a právě tou motivací jako i třeba tyhle ty pocity zažívat víc a víc. Jo, že to nebylo pro nějaký uspokojení, jako samozřejmě byl jsem z toho šťastný, ale je to strašná motivace. Je to strašná motivace a hlavně, když už tam jednou dostanete, máte ty pocity, tak logicky se tam chcete dostávat víckrát a víckrát. Jo, teďka třeba máme předomluvený rozhovor se Zinčenkem a bohužel kvůli osobním věcem se tam nedostanu.
ale zase to vyšlo tak, že já mám naplánovaný pak zápas proti Crystal Palace v rámci jako novinářské akreditace a mohlo se to podařit znovu, ale já teďka mě neberte zase za slovo, já se na ten rozhovor se Zinčenkem těším i moc přes Zoom, takže tak. Nemáš trému, když mluvíš s takými hráči? Dneska si nám říkal, že jsi mluvil s Vitalijem Mikolenkem, obráncem Evertonu. Nemáš jako trému z toho, je to bude jako Gabriel, hraje za Arsenal, tak jsi s ním v pohodě? To naučil fotbal. Tu trému zažil na hřišti. Já už teďka jako, já z toho vůbec nejsem nervózní. Upřímně, já jsem maximálně byl nervózní u prvního rozhovoru z mojí angličtiny. Ale zase, čím víckrát mluvím anglicky, učím se i jako samostatně mimo, zase doma, nebo se i bavím s nějakými lidmi jako anglicky, jo, třeba 30 minut. A nejsem nervózní z toho, že proti mně sedí hráč Premier League, ke kterému zhlížím, protože zhlížím ke všem, co tam jsou zainteresovaní, jako nejenom hráči. Ale je právě o to, že to je to stejný. Já jako novinář taky ze sebe musím dostat to nejlepší, aby my jsme dostali co nejlepší odpovědi od toho hráče a aby z toho ti naši diváci, kteří nás sledují, měli co nejlepší pocit. A pro mě jakoby je to hlavně, aby vždycky z těch hráčů chci fakt dostat, aby těm lidem jakoby řekli ty věci, které ty lidi chtějí slyšet. Aby prostě aby to nebyly jenom takový ty klišovitý odpovědi. Jo, aby opravdu ta otázka směřovala tak, že toho hráče třeba donutím i trošku víc přemýšlet. A samozřejmě já se asi ptám možná trošku víc na nějaký ty fotbalovější věci nebo na nějaký ty, co je fakt důležitý pro ten úspěch toho týmu, snažím se to z toho hráče dostat, ale právě ten fotbal, to, že jsem si zažil fakt ty vypjaté zápasy třeba v reprezentaci nebo ty derby pražských S mládeži a taky ta operace, protože tam jsem si zažil fakt hrozně moc stresu za ty 2 roky, tak najednou už se z těch věcí tolik nestresu, protože jsem za ně vděčnej a fakt chci si je užít a vím, že to udělám nejlíp, tak když budu v hlavě v pohodě a budu mít čistou hlavu. Filo, ty když jsi teď trenér, koukáš se na některé věci, které ti třeba jako hráči vadili, koukáš se na ně teď jako trenér jinak, ty už jsi zmínil některé ty intervaly a tak podobně, ale je třeba něco, co ti jako hráči vyloženě vadilo a teď si jako trenér řekneš, ale takhle je to správně, oni to s námi mysleli dobře. Hele, já mám takový jedno pravidlo, kterého se snažím držet. Všechny věci, které mi nějak neseděly, nebo velká většina, které jsem fakt jako nesnášel, tak se snažím nedělat. Protože cítím i, že ti hráči jsou dost podobní a cítí ty věci podobně. Takže i když jsou to někdy nepříjemné, jasný, máme tady běh na ovále 8x kilometr, tak je jasný, že se to musíme držet. Jako v fyziologii neovčíješ nějak a musíš prostě fungovat, ale nějaký pokyny v tréninku nebo různý cvičení, tak snažím se spíš nedělat, no. Nemám rád. A co jsi nejvíc nesnášel? Ty brďo. Co určitě nebudete nikdy dělat? Tukoměr. To je těžký říct. Ne. Tak testy na fakultě ne, ty budem samozřejmě dělat, ale... Tyjo, když si něco vybavím, tak ti to řeknu. No jasný. Vicky, ty naopak si říkal, že nechceš působit jako klasický novinář. Co třeba podle tebe je ta největší chyba, kterou novináři dělají a ty dělat nechceš, nebo taky vlastně to stejně jako u Fíly, nezměnil si na něco názor tím, že už jako k té práci máš teď blíž, než si k ní měl jako hráč? Já jsem si vždycky říkal to, že když budu v této pozici, tak třeba bych hrozně rád dal kredit i těm hráčům, kteří třeba, dám příklad, bude golová akce po ose Odegaard Saka, jo? Tak Odegaard dá skvělou přihrávku, Saka dá gól. Ale já bych chtěl ukázat i třeba právě pomocí toho systému Piero, teďka, když budeme aktuální, tak bych chtěl ukázat i třeba tu výstavbu od golmana, jo? Něco takového. Že bych fakt jakoby chtěl těm lidem dát, ať se na ten fotbal i na ty rozhodnutí, i na ta rozhodnutí jednotlivých hráčů zkusí koukat i lehce jakoby buď empaticky, anebo z vyššího rozhledu. Jo? Protože i sám jsem třeba byl defenzivní záložník a víme to moc dobře, že jo? Většinu jako i tu slávu prostě získají ti hráči, co dávají góly. Možná se to už teď lehce mění, protože samozřejmě ono je něco jiného, co vidí široká fotbalová veřejnost a co vidí trenéři. Jo? To se nedá vůbec porovnávat. Ale říkal jsem si, že bych na ten fotbal ukázal z toho trošku jiného ohledu a po vzoru trošku i tý mý situace s tím palcem, kdy jsem na tom psychicky třeba nebyl v jednu dobu úplně nejlíp,
tak bych fakt chtěl jako klást důraz i na to, aby ti lidé se třeba do těch hráčů i někdy dokázali vžít, jo? Aby nehodnotili ta jejich rozhodnutí po vzoru, jako proč to udělal, je to, a začali mu nadávat. Nechci být sprostej, ale jako setkáváme se s tím často. A i třeba ty rozhovory, že fakt moc dobře vím, že jsou hráči naučení nějak odpovídat, zvlášť té Premier League, jo? Dám příklad, já jsem se třeba dneska zeptal Nikolenka, jestli mi dokáže popsat herní filozofii Shona Dyche. Samozřejmě ji nějak všichni známe, jo? Že to je jednoduchý fotbal, klasický, anglický. A on, bylo na něm vidět, že při té otázce už byl nervózní, což jakoby pro tebe novinář, že si řekneš, aha, tak už to není jenom takový, že ti řekne, ano, máme za úkol dobře bránit a útočit, ale on mi odpověděl, já o tom nechci mluvit, na to by se musel zeptat trenéra. Jo, ale prostě jako fakt snažit se to dělat ne úplně tak jako tabulkově, ale dovolím si říct, jsem v tomhletom, v téhle oblasti ještě, já ani nechci třeba první půl roku, všechny jsme se víc učili, než konali, jo, teď už to je trošku jiný tu druhou sezonu. A fakt si nedovolím jakoby říct, ani prakticky nevím, možná jsem to popsal, ale takhle jako z voleje říct, čeští novináři dělají tuhle tu chybu, tak to úplně si nedovolím říct, ale já bych nechtěl jít tak po povrchu, když třeba budu o něčem někde mluvit, o nějakém zápase, tak bych se snažil jako jít i trošku hloubš, ale říct to formou zase, aby to pochopila celá fotbalová veřejnost a nejenom ti fotbaloví odborníci nebo trenéři. Jaký je pro vás sledovat vaše vrstevníky, vaše bývalé spoluhráče, ať už je to Adam Ložek, Martin Suchomel, Václav Sejk, Adam Karabec, jaký to pro vás je na ně koukat? Neříkáte, nebo nejen u nich, ale říkáte si třeba někdy, nemáte to furt v sobě, jako tohoto bych udělal líp, než tam ten, který jako hraje i třeba za jiný klub, a jako nemáte to v sobě takový ten, to vnitřní pnutí, že byste to dělali líp, než to dělají třeba ty hráči na tom hřišti? Tohle úplně nemám, ale já se omlouvám, musím zvídit jedno jméno a já ti řeknu, jaký mám pocity. A to je Adam Gabriel. Já jsem teďka viděl na Twitteru, že Midtjylland má soustředění ve Skotsku, jo, což je prostě nevídaný, aby si jel v zimě do Skotska. A všichni, kdo znají Adama trošku blíž, tak on hrozně miluje přírodu. A já jsem si vzpomněl, možná jsem viděl i jeho fotku, jak oni vlastně tam chodí po horách. A mě to udělalo velikánskou radost. A když jako to je taky člověk, kterýho jsme měli stejně na blízku jako všechny, které si vyjmenoval, ale já třeba ještě řeknu na to období s Adamem Hloškem, my jsme proti sobě hráli od 6 let, naši tátové se několikrát pohádali na turnajích a já jsem dokonce s ním byl na pokoji na soustředění v Dubaji, kde se mu stalo jedno zranění, po kterém už začala vlastně ta jeho cesta profesionálním fotbalem v Ačku Sparty, ale... Já jakoby, když už jako, já si ani nedovolím je hodnotit, ani to nedělám, ale jediný, co jim občas v dobrým slova smyslu závidím, jsou ty emoce po těch vyhraných zápasech, třeba jako teď, jak Sparta vyhrála na jaře ty ligová derby, tak jasně, řekneš si, chtěl bych tohle hrozně zažít, to jsem dělal odmala, ale že by to ve mně nechávalo stopu, že bych pak jako 2 dny přemýšlel jenom nad tím, to se říct nedá, protože si myslím, že oba dva s Filipem už ty emoce postupně začínám, nebo nacházíme ty pozitivní v tom, co teď děláme. Nacházíme jinak, ale já bych neřekl, že bychom nějakým měli co radit, nebo že bychom dělali věci jinak. Oni si vybrali tuhle cestu. Ohromné množství věcí tomu obětovali. A teď sklízej to ovoce. A já naopak jim hrozně fandím, ale hrozně moc všem, protože my už jsme to jednou zmínili. Ta hráčská kariéra je strašně krátká. A když z toho dokážeš vytěžit úplný maximum, tak to je úplně fantastický. A když jich bude co nejvíc ve světě, tak to bude co největší známka, jak třeba Spartanské akademie nebo českého fotbalu. A možná ještě... jako reprezentace. Jde to všechno ruku v ruce a ohromně po ním. A já všem, a taky třeba mít zase dalšího Čeka v Arsenalu. Proč ne, že jo? Že jsem si vzpomněl, už to bude 5 let, co vy jste spolu skončili na mistrovství světa středních škol pátí na celém světě. Kdybych vám tehdy řekl, že dneska budete dělat to, co děláte, byli byste s tím spokojení, nebo jak byste na to reagovali? No, já bych nechal mluvit Filipa, protože on byl v tu dobu daleko vyspělejší. Já fakt zatím se promyslím tuhle odpověď. Já bych ti vůbec nevěřil, tyjo, že by se něco takového mohlo stát. To je hrozně krátká doba, 5 let.
a já bych se viděl, že budu někde tady přesně ve druhé lize nebo ve spodku první ligy ještě hrát fotbal a budu se pokoušet dostat do Sparty, abych si splnil ten svůj sen hráčský. Takže já bych byl maximálně spokojený, když mi řekl, že budu na tomhle místě, protože jak už jsme zmiňovali, je to určitý dar, který jsme dostali. Můžu jenom potvrdit, jako v ten moment jsme fakt byli nastavení, že chceme hrát ten fotbal. Možná jsme třeba, nebo já třeba možná tu realitu ještě nevnímal, jaká doopravdy je. Potom, když už se blížíte k tomu přesunu do toho profesionálního dospělého fotbalu, ale myslím si, že to podobný jako Filip. Nebo by třeba fakt jsme hráli ve spartianském Bčku a fakt doufali, že přijde ta šance se dostat do Ačka, protože i v tom Bčku taky jako tikají hodiny. Nemůže tam být člověk do 25-26 let. Takže jako tohleto, kdybys mi řekl, tak absolutně, že bych ti řekl, co plácáš za nesmysly maximálně. No asi stejně jako Filip, spokojený s tím, kde seš teď. Jo, jsem spokojený, jsem za to vděčný, takže jo. Tak jo, tak to jsem moc rád. Kluci, strašně moc děkuju za tohle povídání, bylo to moc fajn, budu vám držet palce do budoucna, ať se vám daří a někdy třeba na příště, budu se těšit. Díky, bylo to super, děkujeme. A já budu včetně Filipa držet palce i tobě, protože nejsi o tolik starší a už taky jako máš tu cestu zajímavě nastavenou, takže my budeme držet palce i tobě a taky děkuju moc za pozvání.